No já bych byl rád, kdyby dobře přišli všichni a kdyby jsme to vybrali. Zdravím. Přijďte včas, prosím, vy jeden člověče, co se díváte. Jedeme live. No, tak já.
kdybych viděl zase příště, jasně, zas už nějakej jinej chlap. Říkám, co to sakra je? A ona zas mi chtěla lhát, prej, to je hrátelný, co přijel z Polska. Říkám, to stačí, já přece nejsem bůh. Cool. Yeah. Think I got a side.
so nice and sweet. Now I'm in front of you. There's no one cry. Face up dead in motorbike. Now I fly, fly, fly. Yeah.
zatím to není moc akční zase. Ale jeden tým je má dobře na šátu, kde si šel s tím tlačovou. Jsme pojít znám k obraze. Až můžeš kolíčky plány, taková
Skryl jsem svou tvář, ale doufám, že se nestane nějaká živelná katastrofa. A vyskytl jsem mě to. Medi Unicorn, jestli posloucháte, dejte nám vědět, mám důležité info. To je dobrý, toho mě nemůže nikdo položit. Ale zase se nemusím. Nemusí, no. Tak to zjistím. Dívají se čtyři. Zdravím všechny čtyři lidi, co se díváte. A nejmenší, no. To není lidi. Hodina čtvrt do konce.
na čtvrt. Tak je to o tom, že není to ten 8 hodin, že? To je 45 hodin. Ale já jsem myslel, že někdo třeba přijde už na pálce, jak to tak vypadá, ale jak jste měl vypadávat. Víme to tak včera vypadalo. Tak dobrý, ale je to dělá.
Fajno vidění. Jo, super, Thank you.
udělám ten přístroj. Ten s tou fotkou, ty to nedělá. Ty už to udělá. Aha, takže se to neto, nebo to, to je zajímavý, to je dobře. Já jsem tady dál měl dostat. Včas přijet k tomu, jo? Ne začátek, prosím. Přijďte dřív než v 19.30.
a vysílačů noční vody jsou strachem přitom se pokudovali se. Přesílám ty nejlepší kolegy na zvědě. Můžu jít atest, já ji atestuju. Měla by tam být plná prázdná půlna. Bude výstřel. Co jsem přišla? Umečus.
vleku pod prásknu. Thank you.
mi, co na nás myslí. Down on the 13, there's nowhere to cry. Fixed up dead in motorbike. Now I fly, fly, fly. I'm gonna
Tak už máme skoro půlku. Zbývá 28 minut, slyšíte mě? Zbývá 28 minut, už nečekejte. Can't see through smoke of cigarettes, and all I can do is thank you for treating us so last night. And leave the rain falling out. The dream grows out of someone's head, and leave life and how the moon so sad. Seems that it seems so long, so long that I stay. Viděl jsem noci,
prázdný sklep. Naše může kolíčky chvály, taková krása zvuky usměvej. Skryl jsem svou tvář vlastní duši za desítky zbytých rám. A vyskytil přímo z čpánu zubr skočený a huba do kořen. Tobě zbylo jen krabice plné zašlejch obletnic. Ze skříní křičí a kranění lvy v rezavý konci. A nic víc. Hej, tam jsou Vojka. Viděl jsem Nancy, jak stojí u dveří v kuchyni. Slyšel jsem řečení pány, jak padly na zem do špíny. A píšťaly vlaku tak ostrým, v to lednový poledne. Nancy, paní Joy se bude stýskat, a mě už ne. I'm gonna go.
By a sunrise, I say to him all night. By a sunrise. Ale je to krok dopředu. Ale to ani ne. Samo. Můžeme mít 5 minut, protože nebudeme mít fotu soutěž. Ne, je mi to ne. Ano, ale jsme mi vní nám jen podělat. Jo. Jo. Takhle máme nastavení pravdu. Takže to kalendy je dobré. Jo, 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 jo. Stíváme si do kola, jak tam hudba zdechnula. A už je. Doufám, že jsme nestačili za chybou. Půlka, půlka a zbývá 15 minut. Ty vole. A já si tady budu stříhat sám pro sebe. Asi, protože někdo už není pryč. My tady nemáme toho, jak byl strašně nervózní, jak ho všichni sledovali. Příští rok tady děláme nějakou babičku. Nevolám. A jak se dá můj syn?
On renderuje. Ne, ne. Tak si posaďte. Mám jenom jednu neznotu, že já jsem debil. To nás tam je. Jestli právě to si myslel, že naše odpory formáty je krátce 22, ale to jsem si Na podium.
najzáležný. Dalo by se tady udělat ještě dostane holky, dalo by se tady udělat ještě ne. Dalo by se tady udělat něco ještě na Jarecku? Jo, tak prostě se lidi umí. Jedno míro. Tak hele, můžeme těch, kdo je. Tak to nahraješ na takhle. A potom se ale ještě prohromadíme. Jestli tam není nějaký problém. Jsou záběru. No, jsou záběru, jako můžou být líp. A... Veržo, postav se tam s tou fleškou a s tou vohátkou. Dej nám, smlouvím se, tak to je tebe smlouvá. Je to ne? Tady je smlouvá o hledě toho. No, ale ještě to budu mít minutu. Dejte, tak vysunout. Týmovej list a všechny smlouvy z toho. No. Tyjo, bratele, jsi. To mě poslední. Tak, a tady je poslední. Děkuji, Rizik, do toho. A tam se nemohli vstát. Nekoukej na ní, když to nesmíš. Ano. 6 filmů. Pět, šest. Ne, já nevím, mně se přijá možná ta úzká verze, jak mi někdy. Jo, máme nevím. Jo, to mě nezpáří. Ne, jsou mě nemožné. Druzí jsou Aurora, Nerozmač. No jedeme tady, ty jsi čekají na poslední 10 sekund. Co Ještě máte minutu. Co se ti tam dělo za kostičky, Míro? Slovy mají pořád, jo? Tak prosím.
mám jednu bezkontrolované. Jo, a tady na ten svět. My to přijmeme a přijmeme, když tak to no teď to je nevím, jestli to nadal, aby to je právě na jistě na tom disku, a ty se nechci se no. My máme 30 vteřin. Ne, my to máme jako blbě, takže to už je svět. Ale jak to tady jde tady? Já jsem zasnul blbě. Prostě je kvalitní. Teď se má účel, že? Jo, my jsme si nevíkli, co? Co? Počítej, ne? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tak, přátelé, 6 týmů odevzdal včas, gratulujeme jim. A 2 týmy, přijďte, čekáme tady na vás. Pořád váš film bude promítaný a pořád budete soutěžit o diváckou cenu. Těšíme se na váš film. Ale tak jo, to je, nám se to nevešlo ani na obrazovku, ten název.
Takže to je 19.29, že? Právě ten vtip. Tak. Jsi si to napadovali, vy? Jsem čekala přesně. Ještě jsem chtěla být to zelenou, ale to bude až příští rok. Tak jo, rádi poťahnu. Super. Rozmršil, ty jo. Čas budeme koukat tam, kde jsme na něco zapomněli. Takže, já vás tady všechny vítám svým nakřápným hlasem. My skoro nespíme, tak, jsme, tak my máme taky čtyři, co to smíčku je jenom... Asi tak dva týdny, ještě. No, uděláme maximum pro to, aby jste si to teďka už jenom užívali. A potom si to budeme užívat my, protože budeme mít vítěze. A to bude jeden z vás, nebo jeden z těch lidí, co tady nejsou. Kdo tady není? Řekneme si, hele, máme tady někoho z tím AVT Opava? Kýroši. Máme tady Entourage. Super. Zakřiťte, ať vás. Máme tady Kůvky. Takhle se raduje člověk, který zrovna stihnul 48. Máme tady přátelé kvalitního humoru a dobré nálady. Jde. Tým H šel domů. A štatlo šta? Tady. Jej, super. Tak jo. Nejsme to udělal Pantorejmo. Tichý pělo. Ještě tady je, to je super. První, co jsme říkali, vlastně promítání kompletně se bude odehrávat v sobotu od 12 v Hradivadle. Vlastně dostane každý tým dva lístky, které jsou volné, a každý člen, který si vyplnil e-mail, v případě, že si někdo nevyplnil e-mail, tak nám ho prosím vás dodatečně ještě zašlete, tak obdrží na svůj e-mail slavový kód, který mu zajišťuje vlastně sledu 50 Kč na lístek. My budeme implicitně začínat podle toho seznamu, co máme od vás z těch vyplněných slov, proto je to tak důležité. S vašeho týmu mě ještě pošlete ty e-maily, co tam jsou. Tak jinak od 6 samozřejmě bude probíhat award ceremonie. Zajímavostí letoška je, že naši porodci letos nebudou hodnotit ty filmy zvlášť. Nebo někde doma. Ale budou je hodnotit společně s vámi přímo v sále v den promítání. Ne, oni budou hodnotit bez vás, ale budou tam s vámi. Tak. Na premiéra. Tří minut dorazit, dojedně teda i medium. Že si to necháme do premiéra, vrátíme. Vždycky je dražší trošku. No. Pořád to? Dobrý, ještě. Já tak ještě mám jednu flešku navíc. Chcete flešku? Já vám klidně půjčím flešku. Ale je popsaná naši jména. Ale to já se mnou. Chcete to? Dobrý. Co jim ochotný zapůjčit flešku? Jo, hele, bylo by to asi lepší, protože tohle se vypadá jako docela drahé zařízení. Já vám důchody, no já to teda... Chcete to půjčit? Počkej. Vám půjčte 20. Prosím. Tak je za náma. Je potřeba tady nechat jakoby nějaký... To znamená, jestli si tady půjčit. Jo? Kde jsme to skončili? Tak skončili jsme u promítání a u toho, že ty porodci vlastně budou sedět mezi váma a budou je hodnotit. Vy je samozřejmě nemůžete ovlivňovat, oni budou od vás odděleni. Ani nekoukejte přes rameno. Ale nicméně, protože samozřejmě to hodnocení chvíli trvá, tak proto je to od 12. Vy se ale nudit nebudete, protože pro vás máme přichystanou takovou malou akční videosoutěž. Nikdy už možná znáte. Ale to se všechno. Účast je dobrovolná, ale bude cena. Takže bude možnost ještě si něco natočit v rychlosti a něco odeslat. A vlastně od 6 potom se bude odehrávat award ceremony,
jak doufáme, že toho vyhrajete samozřejmě všichni co nejvíc. A od 8 potom bude taková drobná změna, původně se avizoval vlastně, že bude probíhat after party v Setanovi, ale od 8 bude probíhat after party tady, v Music Clubu. Asi do 11, nebo do 10 do 11. Nebude to, že byste museli dojít 11, Jiračka je tady až jednu, ale máme ještě pro ty z vás, kteří rádi paří, domluvený volný vstup do 7. nebe. Takže potom jakože část naší produkce se bude přesouvat do 7. nebe a máme dotočnou 48. A ještě podstatná věc, kdybyste si všimli, teďka je to zvýšený, ale máme tady takovou parádní tematickou hudbu, tady tomuto všemu. A tato skupina tady bude na afterparty, tady na tomto pódiu na živo hrát. Takže to bude docela fajn. To je výborný. No. No jo, to pochopíš, že budeš stačit. A to chlapu už teď, co jsi udělal, to fakt těším. Jo, a je tak promiň. A hlubu už. Já taky. Tak jo. No, potom, kdybyste si všimli našich triček a tam je, tak nejenom ty trička, ale batušky, odznáčky, hrnečky, všechno možný, pokud máte rádi 48, tak si můžete koupit na e-shopu, který se dá najít u nás na facebookových stránkách. Tak dorazili nám mezi korky, je to tak? Tak yes. Tak jim zatleskejte! Hele! Minulý rok jeden tým vůbec nezvládl odevzdat. Nejhorší. Pořád soutěžíte o diváckou cenu. A ještě tam bude jedna soutěž. Děkujeme, že jste přišli. Jenom tam nejsou trička s krůty, máme jenom. Si uděláme takový malý zhrnutí. My tady máme zrovna jeden tým, který teda došel bohužel pozdě, ale i přesto všechno, jako bylo strašně náročný, tak i přesto vás dokázalo z 8 týmů odezdat v 6 včas, což je neuvěřitelný výkon. My vám za to gratulujeme, děkujeme a pořádně si zatleskejte sami sobě. Diváckou cenu a o cenu poroty a producentů soutěžíte všichni. Takže to je super a samozřejmě se taky uvidíte všichni na těch plátnech. No a já doufám, že se přijdete všichni podívat na své filmy, protože tam bude spoustu lidí a že vás to neodradí a že ještě si zkusíte i další rok. A hlavně pozvěte kamarády a rodinu a všechny, který byste chtěli potěšit a nebo naštvat, že jsme to dokázali, to je vůbec. Jo, ať se přijde podívat, ať opravdu máte mega premiéru, ať se to užijete naplno, ať slyšíte ten potlesk těch lidí a ať se bavíte celou. Ještě zopakujeme jednu věc, kterou jsme se snažili vám dát vědět, přesně jsem ještě do telefonu na Facebooku, nebo z dvě, tři věci. Já nevím, pár věcí prostě. Jedna věc je, že potřebujeme, abyste nám dali ve čtvrtek anglické titulky. A to ze dvou důvodů. A prosím, aj vy, aj pozdě odepsané filmy, doručte nám titulky, protože budeme mít v porotě dva pány, Daniela Bradforda a Briana Kaspe, který hráli prostě v amerických celovečerácích. A přestože jeden z nich teda umí česky docela obstojně, druhý míň, tak aby si to taky užili, aby tomu všemu rozuměli. A potom z těch týmů, co jsou jakoby přímo v soutěži,
tak jeden bude vybraný jako ten nejlepší a půjde pravděpodobně do Ameriky. Může se to změnit minulý rok třeba Paříž, ale tam to bylo nejkolosálnější, co jsem to zažil, ale prostě jeden film půjde na zahraniční soutěž a tam ty filmky budou potřeba, vím, že budete mít hotové, takže nebudete mít potom další starosti. Druhá věc, co bychom byli velice rádi, a i pozdě odevzdané filmy, budeme velmi rádi, když byste nám sestříhali zhruba tak do 48 sekund krátké trailery na váš film, aby jsme nalákali co nejvíc diváků, aby věděli, že to bude prostě super. Když ten cíl jenom prostě nějak nalákat, tak nestačí třeba plakat? Plakaty můžete taky velmi městnou. Ale plakat se hůř, můžete udělat i plakat, budeme vám ho sdílet, budeme rádi, jo? A trailer je trailer, to prostě naláká. Není to podmínka, komu se nechce nalákat lidi na svůj film, tak nemusíte. A my doufáme, že jsou chce. A ideálně trailer, čím dřív, tím víc lidí. A třetí věc, to jsem řekl, tak třetí věc, ona existuje, ale my jsme ji zapomněli. Takže to vadí, my vám ji nepíšeme. Přesná, tady jsme odrávný dost, takže... Ano, snažili jsme se o vás starat, jak to jenom šlo. Stalo nás to zdraví. Tak. Tak, co ještě? Já si myslím, že to bylo asi tak jako by všechno důležité. Kdybyste měli jakékoliv dotazy, tak se nás obraťte. Teďka je vlastně volná zábava, můžeme popít, pokecat. Já strašně rád uslyším vaše zážitky. Teďka z čerstvé z víkendu. No a rád já musím pracovat. Tak jo, tak děkujeme. Když to bude na tom plátně. Já nevím, jak tady mám to. Já nevím, jak tady mám to.
Tak jo. Já bych se s vámi rád rozloučil. Doufám, že všichni čtyři diváci, kteří jste se dívali, jste se užili i s námi. A doufám, že se uvidíme 23.6. na premiérách všech těchto úžasných filmů, které se tam budou promítat, a jeden z nich bude putovat do USA. Na shledanou. Já mám to, že jsem si to dělal, počkej,